Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnešní díl věnujeme jihočeskému rodákovi Janu Žižkovi z Trocnova. Takže jsme v Trocnově, zaparkovali jsme na parkovišti a čeká nás prohlídka areálu a sochy. Trocnov je oblíbené výletní místo asi 3 km od Borovan. Trocnovským areálem lze projít po značeném okruhu. Výchozím bodem okruhu je budova památníku Jana Žižky z Trocnova, v němž jsou uloženy nálezy ze 2 trocnovských dvorců. Tento památník byl zřízen z původního poplužního dvora Borovanského kláštera. Cesta areálem je nenáročná, po prašné cestě pro rodiny s dětmi bez problémů. Jde se kolem archeologických vykopávek, kolem muzea Jana Žižky a husitství až k pomníku, ke kterému se blížíme. Celý okruh má asi 4 km a od pomníku vede na hráze rybníků. Asi po 400 metrech od parkoviště jsme u mohyly Jana Žižky z Trocnova. Je vytesána z bílé liberecké žuly a je opravdu monumentální. (13 metrů vysoký a byl odhalen pro veřejnost v roce 1960. Tento kámen byl odhalen v roce 1908 a je to údajné místo Žižkova narození. Od památníku vede značená cesta po hrázi rybníku horního a dolního klesu, kde se nacházejí zbytky dvorce Žižkova strýce Mikše a 9 metrů hluboká studna náležející k dvorci. Dnešní díl Jihočeských víkendů jsme věnovali jihočeskému husitskému vojevůdci Janu Žižkovi z Trocnova. Trocnov je vzdálen asi 3,5 km od Borovan, dá se zaparkovat na bezplatném parkovišti, muzeum je otevřeno od května do září od 9 do 17 hodin, možnost občerstvení a opravdu nenáročná pohodová trasa pro rodiny s dětmi. Mějte se krásně a vyražte na další Jihočeský víkend.